Počkej, jak to mám otevřít? Jo, takhle. To tak EQS. To je hezky vyvoněný tady. Dobrý den. My máme i legendární jedničkovou oktávku. Dobrý. 1.9 TDI. Už má vidět to, to je něco. Ty si vždycky získáš místo u volantu, ne? Tak já jsem youtuber, já musím. No, youtuber. Aha, to ne. Jako jo. Multiplay. Počkej. Jestli to funguje, já nevím. Jestli máš zase hvězdička. Přesně. Dej start. Ten zvuk toho všeho. To je AMG. Já nevím. Má to Alcantaru, má to tady napsané AMG. Tady to? Co je tohle? Já se toho bojím. Já se toho bojím stisknout. Mám to? Ne. Stejně jsem to udělal. Jaj. Zase nějaký. Hele, nabíječky. Já si plánuju koupit nějaký Mercedes fakt. Fakt jo. Jo. To je To tak krásné, jako... kámo, ty držáky na pití, to je prostě potřeba. To je prostě potřeba u všeho. Právě. Ale prostě tady ty klimatizace kulový, nebo co to je nádhera prostě. Větrák nebo něco takového. To je nádhera. Ale AMG, víš, červený prošívání. Krásný. Chceš ještě do zadních sedaček? Můžem. Já se bojím, že něco poškrvám. No, já se bojím, že ty taky něco pošpiníš, no. Hele, já mám čistý boty. Dobrý, tak já taky. Ty blaho. Zavři. Mure. Ondro. Máš držák. Dej. Dej. Počkej. Pojď na další, kámo, tady budeme dlouho. To je jedno. Počkej, koukej.